Ty jsi sysel, abys vysel, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to další díl z Mindplexu a dneska ještě nevím, co si zahrajeme, každopádně vidíte, že je pořád zima. Zima, všude spousta sněhu, minimálně na Mindplexu. A dneska, jo, tohleto, to tady před chvilkou, někdo vyhrál v tomhle z těch čestkách. Možná to tu někde bude, jo, tady Legendary Block Morph. A dneska si dáme Turf Wars. Ty jsem dlouho nehrál a proto mám na ně velkou chuť. Takže, připojili jsme se k modrým. A já si nechám tady krásně základní kit. Tak, jak máme nastavený tady to, si dáme takhle. A budeme hrát. 3, 2, 1, hop. Tak. Jdeme na to. Hop, hop, hop. Tak, šup a sem. Ještě jedno patro. Tak a ještě takhle. Hop, hop, hop. A takhle. Výborně. No, zatím teda můžeme dát ještě takhle. Šup, šup, šup. Tak. OK. A já se kouknu, tady někdo běží. Tady moc výhled nemám, ale tam kde je. A on po mně střílí. Tady ostřeluje. Mě tady odstřeluje. A to se mi nelíbí. A teď se tam zastavuje. Teď ho trefím, jo. Výborně. Mu to tam hezky teďka rozdělám to. Ať už se tam jen tak nevrátí. No, šíp. A znova do něho. Super. Jo, dobře. Tak jo, koho pak tu máme dál? Ou, kdo tady, proč to děláš? Ježišmária, co děláš? To je úplně pomátné. Pane bože. To je zase kus. Doplňte si. Nedělej to, nestav tady. Pane bože. Ach, můžeš mi říct, co děláš? To jako, ne. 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 Vypadni odsuď. Pane bože, co je to zase za debila? Už to musím fakt říct, to je prostě strašný. Prostě já tady krásně odstřelu. Ne, on se mi napochoduje. Celý to zastaví, že jo? Co jinýho by ho mohlo napadnout? Ach jo.
Nevím teda, jakou má taktiku, ale takhle to ta rozhodně není. Ne, tady to není, jo? Víš co? Víš co? Jdi pryč. To tady nechci. A jdu pryč. Tam toho jsme se snad zbavili. A jdeme tady odstřelovat dál, kde jsou zalezlí. On jenom jeden nebo dva, nebo jak to jako je? Jsou tři, čtyři. To je zajímavý, ale tady lidi, vy tady stojíte, jak kdyby vás měli popravit, jakože byste si tady udělali nějakou stěnu. To asi ne, co? Jste trošku hloupí lidi. Tak. Jau. Jsem věděl, že mě tam určitě trefí, že jsem vylez moc dopředu, ale s tím už se nějaký hrad někdo staví. S tím už nic neudělám. Škoda, mi ho tam někdo trefil. Yes. Blue Wonder Game. Tak, OK. 8 kilů jsme měli. To není moc ani málo. To je nějaký průměr, bych tak řekl. A půjdeme se hrát jinou minihru. Ať to pořádně prostřídáme. Oh, dobrý. Vodě. Já si dám nějaký lobby, kde je málo hráčů, ale to nějak nemůžu najít, všude je nějak 40 hráčů. Tak nic, no. Co teď? Co teď? Počkat, počkat, co takhle něco jiného než z arkád, co je na druhé straně? Tady máme Mindstrike. Castle Siege. Dáme si Super Smash Mobs. To už jsem neměl tak dlouho, že ani nevím. Připoj se někam. To už jsem nemělo hodně dlouho. Neměl jsem, to jsem hrál snad jenom chvilku po tom, co tady přidali, to, že si to musím znova nakoupit. Já už měl všechno, že už měl, já už měl ten nějaký ty věci nakoupený. Ale ne, vlastně to není až tak dlouho, ne? To jsem i natáčel. To jsem hrál s tím sněhulákem taky. Ne, to není dlouho. Ale to bylo tak jenom jedno za dlouho. Blizzard Ice. Takže tohle je jasně. OK. Tohle dělá. OK. Super. Tak už víme, co máme za zbraně k dispozici. Creeper nemám rád, Creeper. Ne, ne, ne. Takhle ne. OK, proč mi tady hoří? Halo, tím sněžím? Asi ne. Asi ne, to je normální to. Ježíš, já hořím. Pane bože. Aha, pomoc. Spadni. Jsi myslel, že ke mně půjdeš jen tak, jo? Jsi myslel špatně. Hop. Tak, jdeme je tamhle odstřelit trošku. Nabijeme svůj meč. Utvoříme koule za sebe. To je zajímavé, že se nezmenšou. Tamhle ten
se mi nelíbí. Zdráme. Zdrháme. Říkám, že zdrháme, ne, že za mnou půjdete. Já zdrhám vám, ne, vy za mnou, jo? To si musíme jakože ujasnit. Proč se mi nedoplňuje jídlo? Proč se mi nedoplňuje jídlo? Tahle šestka je super, se mi líbí strašně. Ten sníh je trochu nápadný, co? Tady nebudeš. Kam jdete? Proč jsou všichni u mě? Jo, já jsem strašně zajímavý, no. To je tím určitě. Ne. Oho. Ale zatím máme 3 životy. To je pozitivní. Ne. Tak už máme jenom 2. Trošku jsem to zakřik. OK. Tak, hodíme tamhle nějaký koule. I'm lucky. Nabijeme dělo. Pálíme dál. Super, spadnul. Tak, někoho jsem zabil. To je dobrý. Yes, já přežil. Stále žiju. Ne, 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 Ach jo. Tak, jsem zpátky. A omlouvám se za střih, ale teďka už půjdu něco hrát, jinak skončil jsem poslední. Takže nic super se tam nestalo. Každopádně, já nevím, co ještě zahrát. Co by mohlo být dobrý? Možná. Ne, to ne. Co tu máme? Bridges, teda dlouho. Snake Assassin, to se mi líbí. Po kvadrilných letech jsem vlezl do portálu a neklikl na panáčka. Každopádně, co dělá tenhle? Skilled and Range Assassin. Assassination. Carries 2 extra smoke bombs. To je výhoda, ty tu extra smoke bombs. To je opravdu hodně dobrý. Každopádně, jak vidím, tak vlíz do portálu nebylo úplně nejlepší. Ach jo. How soon after Minecraft did you play Mineplex? Tak to opravdu nevím. Opravdu nevím. Tak. Jsem tady. Možná, že jsem i v tom stejným. Tomu bych se nedivil. Každopádně. Začíná to 3/4 minuty. Ale. Nechci TNTčko. Gadgets, fireworks. Šťastný nový rok. Trudu, trud. Tak. Wii. Wii. Wow. Spolu, no, hele, se mnou tady hází fireworky.
Ohňostroj krásný. Tak. Snake Assassin. Jsem velice snakey. Chtěl bych být agresivní. Mě se to nějak laguje. Asi je to tím, jak je tu strašně moc mobů. Ok, takhle. Aha, já do vody nesmím skákat. To mi asi mohlo dojít, co? No, ok. Já doufám, že se vám tento díl z Mineplexu líbil. Dvě hry jsme trošku nevyřešili úplně nejlíp. Každopádně i tak doufám, že se vám líbil. Pokud ano, tak nezapomeňte dát like. Pokud nemáte, tak dejte určitě odběr. A já se budu těšit u dalšího videa, ať už z Mineplexu nebo čehokoliv jiného. Takže čus.